Teplice ve Žlutém začaly na Stínadlech proti Drnovicím obrovským náporem. Ve 22. minutě se však krásně uvolnil Majoroš, naservírovala míč Červenkovi a ten prakticky z první šance hostí otevřel skóre. O 4 minuty později vedli Drnovice zásluhu Michala Nehody po hrubé chybě brankáře Macháčka již o 2 góly. A když se pak 10 minut před koncem prvního poločasu trefil po třetí skvěle hrající Majoroš, bylo o výsledku prakticky rozhodnuto. Ztracenou dramatičnost přidal utkání rozhodčí Jára, který ještě v prvním poločase vyloučil drnovického Hinka, ve druhé půli pak domácího Frtělu a dalšího z hostí Nehodu. Teplice v 89. minutě zásluhu Diveckého sice nakonec zaznamenali čestný úspěch, Drnovicím však podlehli 1-3.